a velmi dávných časech, kdy ještě lid i knížata věřili, že hvězdy visí na železných skobách a že země je jako koláč pocatá, žil jeden král a ten měl krutý zvyk. Když oženil se, dal druhý den z rána své ženě hlavu stít. I nešťastná byla žena, když král nabízel se co nápadník. Jednoho dne zalíbila se králi i chytrá Šahrazát. Nebyla jen chytrá, byla i vtipná. Vždyť pravé kráse vtip i rozum patří. Bez bázně ruku králi slíbilo. Chystala se svatba s velikými hody. Bylo tam jídla, pití z pomerančové malinové vody. V střípřiších a v dubech houštích ptáci pějí a skryté harfy nepřestanou hrát. Snesla se noc a stolovníci vstali. S něma i král, i chytrá Šahrazát. A já to nevím.